Ahoj, One Beer Show je tady. Co vás dneska čeká? Nový televizní kanál, vajíčko, zpráva z vesmíru, čeští včelaři a na závěr samozřejmě zvířátko. Takže, co tu dneska máme? Excellent 11, 4,7 V ze stáje plzeňského prazdroje. Tak uvidíme, jaký to bude. Jdeme na to. No, takový lepší gambáč. Česká televize spouští nový kanál ČT3. Primárně určený pro seniory, kteří musí trávit během doby pandemie daleko víc času doma v karanténě. Na co se můžeme těšit? Protože samozřejmě můžou se dívat i neseniori. Archivní seriály, koncerty a estrády. Na estrády se obzvlášť těším, jestli si někdo pamatujete, já nevím, budou třeba Anke Sebuntes? Nebo jenom možná přijde i kouzelník? No, uvidíme. Celým vysíláním budou provázet hlasatelky, jako to bylo v dobách minulých, někteří z nás možná známe. Česká televize tento kanál spouští 23. března 2020 a já osobně jsem zvědav, jestli bude obsahovat i reklamy, protože když už je to takovýhle retro kanál, tak já bych se těšil nejvíc asi na pana Vajíčko. Určitě už jste na netu viděli spoustu zajímavých věcí, různých takových těch hacků a jiných věcí, co se dá doma udělat, udělátka, správný nějaký chemický pokusy a tak podobně. Já jsem jeden vyzkoušel s vajíčkem a s octem, podle mě to musíte znát. Na netu jsem to viděl xkrát, dokonce jsem se o tom učil už na základní škole, kde ještě žádný internet nebyl, ale nikdy jsem to nevyzkoušel na vlastní kůži, no nevím. No zkrátka jsme to doma s dětma vyzkoušeli. Tak se můžete mrknout, jak to celý vypadá. Je to fakt docela pěkný, když to vajíčko je takový gumový. Dost nezvyklý pocit. Takže pokud si chcete taky udělat takový tak trochu gumový vejce, tak návod, co k tomu potřebujete, najdete v popisku, je to jednoduchý. Čtvrtý místo možná bude někomu připadat jako slabý, bramborová medaile, ale v počtu včelstev je Česká republika na krásném čtvrtém místě celosvětově. 700 tisíc včelstev, u 62 tisíc včelařů, myslím, že to je dobrý úspěch a pozitivní zprávička. Tak jo, bzz, včelka Mája. Zprávy z Marsu. Modul InSight, který NASA vyslala v listopadu 2018 na Mars, který má zkoumat hluboké nitro planety, zaznamenal minulý týden v březnu 2020 první zemětřesení. Takže i na Marsu mají zemětřesení, i když vlastně marsotřesení. Tak rychle, než mi dojde pivo. Co mají společného 4 cyklisti, 8 hodin, 202 km? No, prostě 4 Australani se rozhodli, že do mapy podle GPS zakreslí kozu. Takže to je takové zvířátko. Nakonec. No, zvonec. Já nevím. Takže já vám děkuju za zhlédnutí. Budu se na vás těšit příště a doufám, že vás to aspoň trochu bavilo. A hlavně, nezapomeňte, buďte v klidu.